A já vás moc zdravím. Já jsem Alexandra Zikmundová, mám na tomhletom kanálu playlist vytvořený, který se nazývá Zázrak spojení. A je to jednak jak sami se sebou, tak samozřejmě i v tom partnerství, protože já považuji za partnerské spojení to nejvíc důležité spojení s někým dalším. A buď to nás to může velmi posilnit, anebo naopak velmi oslabit. Já se jmenuji Alexandra Zikmundová a moje celoživotní pátrání a bádání je právě ohledně vztahů, protože je to téma, které mě nesmírně zajímá a já sama jsem měla nějaký faily, takže prostě moc dobře vím, jaký to umí být jako náročný. Tak a my jsme měli první díl, který byl postavený na příběhu království, kde se potkal král s královnou, založili si království. Vlastně došlo k tomu, že král byl sesazený ze své role, ze své úlohy a jaké to mívá ty následky. Končí to sebeobvinováním nebo obvinováním toho druhého a mnohdy je tam oboje. Že není to jenom jako, že za všechno může ten druhý a asi potom všichni tak nějak jakoby cítíme i v sobě, že jsme tam něco jako kdyby nezvládli. V dnešním druhém díle bych se tomu tématu chtěla dál věnovat a jít zase o kousek dál. A království je něco, co nás má posilnit, má nás to spojení s tím druhým učinit jako kdyby šťastnějšími, silnějšími a vlastně doplnit nám to, co nám v tom životě chybí. Takhle si to asi všichni představujeme a proč se to teda neděje, proč nedocházíme k těm svým šťastným koncům, tak na to bych se zase chtěla tady blíž podívat. A ideální stav je, že potká král královnu ve stavu, kdy mají ty své srdce otevřené, zdravé, láskyplné a takové jako šťavnaté, bych řekla, jo. A vlastně takhle, když se potkají, tak jsou potom přesně schopni té bezpodmínečné lásky, která je tak hodně zmiňovaná. A vlastně potkají se ty dvě srdce, které se k sobě přitáhnou, které vlastně tu esenci, tuhle vibraci, tohle nastavení, zase můžeme tomu říkat, jak chceme, ale zkrátka se k sobě přitáhnou. Jenomže ono v té realitě to bohužel není tak ideální. A vlastně my v těch svých srdíčkách máme spoustu zranění, máme tam spoustu bolístek. Možná už jsme s nima přišli, možná jsme si je zažili v dětství, možná jsme k ním v tom životě prostě nějakým způsobem dospěli. Nicméně, ať je to tak či onak, výsledek je to, že máme nějaké své rány na tom srdci. A já jsem to tady znázornila tímhletím způsobem, ty křížky jsou taky ty rány. Můžou to být i jakési otvory a jakési díry v tom našem srdci. A vlastně my máme ty srdce bolavé a máme je nějakým způsobem nešťastné. A vlastně s tímhletím my chceme, aby jsme přitáhli k sobě toho zdravého partnera. My chceme, aby jsme přitáhli toho, kdo nám vlastně ukáže to, co my nemáme. Aby nám dal to, co my nemáme. My máme srdce bolavý a on ho má zdravý. Tak já chci taky to zdravý srdce. Tak já chci tady toho partnera prostě do toho svého života. Jenomže problém je v tom, že takovéhle srdce se k sobě nepřitáhnou. Přitahují se totiž stejný, podobný, učející se. Což znamená, když mám zdravý srdce, přitáhnu toho, kdo má zdravý srdce. Nicméně, když mám bolavé srdce, když mám zraněné srdce, tak přitáhnu toho, kdo má taky nějakým způsobem zraněné srdce. A vlastně ty naše jako kdyby díry v tom srdci se přitáhnou. A vlastně, jak se spojí ty dvě zraněné srdce, tak máme ten pocit, že ten druhý vlastně na nějakou tu chvíli zaplní
tu díru. Proto nám je v tu chvíli tak nesmírně dobře. Takže my očekáváme to, že my máme to bolavý, tmavý srdíčko, kolikrát uzavřený, kolikrát opevněný a čekáme na toho nějakého prince, spasitele, někoho, kdo vlastně nám nabídne tu lásku, jakou si přejeme, tu lásku, jakou chceme. Tady to ukazuju na tom, že ta dáma má nějaké své tužby a čeká toho prince, ale samozřejmě to může být i naopak, kdy zase muž čeká na tu princezu. Akorát, že oni ty muži a ty očekávání a ty věci vidí trošku jinak. A vidí je mnohem méně komplikovaně, bych řekla. Proto to budu spíš směřovat tímhletím směrem, aby to bylo jakoby víc obsáhlé k tomu, co tam nesem v sobě. To zdravé srdce je srdce, který dokáže milovat bezpodmínečně, dokáže milovat svobodně a je sdílející se. Takže tohleto srdce, ono vlastně se nerozdává. Tady to srdce ani nezaplňuje vlastně žádný jakoby ty díry v těch cizích srdcích. Naopak, to zraněné srdce je vlastně prahnoucí. Ono neustále prahne potom, aby vlastně ty bolístky byly ošetřeny, aby ty díry byly zaplněny. A vlastně, když to srdce je zraněný, tak když si položíme otázky, co vlastně tady to srdce nabízí tomu druhému, tak možná nám spíš v tom dojde, že když to srdíčko nemáme zahojený, tak zkrátka opravdu nemáme co nabídnout tomu zdravému srdci. A naopak to zdravé srdce nemá co nabídnout nám, protože to zdravé srdce nebude chodit a nebude opravovat ty bolístky a nebude je zaplňovat. A proto je to nespojitelné. A proto vlastně to, co my si přejeme a chceme po tom partnerovi, se stává vlastně nereálným. Spojuje se tedy opravdu jenom to, co se spojit může, to, co je spojitelné, to, co se přitáhne. Takže se spojí ty, který si mají co dát, ty, který si mají co nabídnout. Takže když jsem otevřený, uzdravený, sdílející srdce, tak potřebuju protějšek, který to má stejně. Naopak, když jsem zraněný, bolavý srdce, tak zase potřebuju někoho, kdo mi pomůže ty svoje bolístky vlastně uzdravit. A to je ten hlavní a důležitý moment, který vlastně nám nedochází, protože možná o něm prostě jenom nevíme, že vlastně ty vztahy mají svoje úkoly. A že ten partnerský vztah je proto, aby nám pomohl vlastně uzdravit to všechno, co tam v sobě neseme, aby nám pomohl objevit všechny ty naše bolístky, aby nám pomohl pochopit samu sebe, aby nám vlastně tak jakoby trošku postrčil do těch věcí, protože to dokážou právě ty partnerské vztahy, protože to vyvolává někdo, na kom nám obrovsky záleží, ke komu máme emoční vazbu. A proto ty pouta jsou tak silný a proto nás to jakoby nenechá to nechat být. A proto nás ten člověk může nejvíc iritovat, může nás nejvíc štvát a může nás to nejvíc bolet od toho člověka, protože on má tu sílu. Ta láska, kterou k sobě cítíme, ten důvod, proč jsme se přitáhli, je přesně to, že on nám začne vytahovat ty věci, on nám začne zvědomovat vlastně všechny ty bolístky, které na tom srdíčku máme. Takže v tom první chvíli on vlastně přijde a zaplní nám ty jako kdyby pomyslné díry, a dá nám ty náplasti na ty naše bolístky a my se vlastně cítíme v tu chvíli fantasticky. A myslíme si, že jsme došli toho uzdraveného srdce.
To ale vůbec není pravda, protože je to jako když jste nemocní a vezmete si lék, ano, ono se vám uleví a je to fajn na chvíli. Ale z dlouhodobého hlediska se prostě jenom zase vracíte tam, kde jste byli. A to, co sobě nesete, prostě vám nikdo zvenku neopraví, nikdo zvenku to za vás jako nevyřeší. A proto se vlastně po tom píku, kdy jako je to fantasticky, je to zamilovaný, je to prostě úplně wow, tak vlastně dojde a zase k tomu poklesu a začne tam to nastavování a si těch pomyslných zrcadel, kde vlastně ale ten člověk vám dává takový odrazy, aby vy jste uviděli právě to, co máte, abyste uviděli právě to, co vy tam nemáte, jak kdyby zdravé. Takže tím se stává ten vztah jak kdyby náročným. Jo. Nicméně je to ta příležitost. Je to ta příležitost toho, to srdíčko, to, co v sobě nemáme v pořádku, ty bolístky, které v sobě neseme, tak nám vlastně dává možnost to uzdravit. On nám do toho života nepřijde nikdo, kdo by to neuměl, jo, nám správně jakoby nastínit. Akorát my vlastně jakoby neporozumíme tomu, co ten druhý pro nás dělá a my pro něj samozřejmě, protože on má zase svoje bolístky a my mu zase svítíme na ty jeho věci, jo, takže tak, jak prostě nám to není příjemný, tak ani pro něj to není příjemný. A jestli to tak jako mydlíme a teď vlastně jako nechceme to vidět, nechceme to řešit, nechceme si tím procházet a dostáváme se do různých situací, ve kterých nám není úplně příjemně. A je to právě proto, aby jsme to své srdce uzdravili a aby jsme buď to společně mohli dojít k těm uzdraveným srdcím, anebo se spojit s někým, kdo to uzdravené srdce už pak bude mít. Takže ty vztahy, které máme, mají za úkol nás jak kdyby probudit, vyzvat nás a vlastně dotlačují nás do toho, aby jsme se sebou něco dělali, což bohužel my nevíme, nechápeme to a neumíme s tím moc dobře pracovat. A tady vlastně dochází k tomu hlavnímu jakoby bodu, jo. Protože ten druhý, jak nám to nastěňuje, tak my se opravdu buď to můžeme posunout a pochopit to přes třeba i jako dost bolestné věci, a nebo naopak se můžeme jakoby ještě víc v tom zahrabat, jo. Takže tak, jak máme tu příležitost na ten posun a růst, tak na druhé straně, na těch miskách váh, máme vlastně tu příležitost se ještě víc potopit. Takže teďka je otázka, co my s tím vlastně jakoby děláme, co si z toho odnášíme a jakým způsobem my s tím umíme a neumíme vlastně zacházet. A ty vztahy, oni jsou právě mnohdy zromantizovaný a tak nám je předkládáno, že to má být všechno prostě strašně jednoduchý a že když najdeš toho partnera, tak je jako všechno v životě v pořádku. Ale ono, když je to ten správný partner, tak přesně vám dává ty umožnění k tomu, aby vy jste mohli vlastně uzdravit to srdce. On to neudělá za vás. On to totiž nikdo neudělá za vás. To je věc, kterou musíte udělat vy, protože to, co on vám nastěňuje, to, co on vám zvědomuje, to, co on z vás tahá, tak to jsou věci, které cítíte jenom vy tam vevnitř, jo? Že třeba, nevím, aha, teď tady žádlím, aha, tak teď jako jsem to úplně jako nezvládla, aha, on tady teďka úplně překračuje ale nějakou moji hranici a mě to jako není příjemné, takže bych se měla ozvat, takže aha, já mám nějakou hranici tady, jo, a tak dál, a tak dál a vlastně potom bychom se pobavili, když tak, příště ještě trošku blíž, co konkrétně se děje v těch momentech a jaký ty momenty jsou vlastně těmi důležitými momenty, který právě všichni zanedbáváme. A pak se to na nás tak jako trošku začne hromadit. Takže to, proč my se spojujeme s tím někým, je na základě toho, v jaký kondici my sami jsme, co jsme, kým jsme, co vyzařujeme a vlastně to přitáhne ten protějšek. A když to nemáme úplně v pohodě,
tak přitáhneme takovej, který vlastně nám dá to umožnění a v té pohodě být. A někdy potřebujeme těch partnerů třeba i víc, aby jsme to pochopili. Někdy nám stačí jeden, někdy už tam stačí jenom něco jako doladit. Zase každý podle toho, jak to zrovna v sobě má. A ten, kdo má ty zdravé srdce, tak jsem si jistá, že tady na to video nekouká. Jo, protože prostě nemá důvod se tomu tématu už potom dál věnovat. A prostě si žije to svoje. A my vlastně, když to dokážeme, tak ono tam to potom je, že my můžeme potkat toho někoho s tím uzdraveným srdcem a nebo se uzdravit společně. Jo? To není o tom, že vždycky ten vztah by měl skončit, ale jde o to, že tak, jak my jdeme a pereme se kolikrát s těma svýma věcma, tak samozřejmě i ten druhý člověk. A někdy to my zvládáme a někdy to nezvládáme. A třeba ten druhý člověk to zvládá líp než my. A tak musí odejít dřív, protože už je připravený. Třeba zase na někoho jiného. A na něco jiného, než my mu jsme schopni v tu chvíli nabízet. Takže proto se to potom jako oddělí, a nebo naopak samozřejmě. A ten druhý se může rozhodnout, že prostě zůstane tam, kde je. A my, když se rozhodneme tam ale nezůstávat, nesetrvávat a chceme z toho vyjít a mít se třeba líp, tak vlastně my musíme z toho potom vystoupit. Takže když to zvládneme a když si ty srdce uzdravíme, tak vlastně tam je to potom ta spojená nádoba jedno s druhým, že to srdce je milující, je otevřený, je laskavý a hlavně sama k sobě, protože pokud má někdo problém se sebeláskou, tak celá určitě nemá uzdravený srdce. A tady ty témata a tady ty věci nejsou ze dne na den. Ale jakmile se vydáme na tu cestu a vůbec jakmile porozumíme tomu, že ty vztahy nám dávají ty příležitosti a ty výzvy k tomu, aby my jsme mohli vlastně dojít tomu kýženému výsledku, tak vlastně nám to otevře obrovské množství možností a začne nás to samo posouvat a začne nás se tak jakoby strkat k tomu uzdravení se. A já vím z vlastní zkušenosti, že během pár let se člověk nemusí vůbec poznat. A že i třeba začne být přitahován k někomu jinému, k jinému typu. Začne ty, který třeba předtím jako ho přitahovali, tak prostě najednou si řekne jako, pane bože, proč? Jo? A to je přesně to, že kdyby dostane se jakoby jinde, je na nějaký jiný frekvenci než ten člověk. A vlastně tady v tom potom vidí ten svůj obrovský posun. A vždycky, když se ohlídneme a řekneme si, to bych teďka udělala úplně jinak, tak to je to nejlepší, co se nám může stát, protože to znamená, že my jsme došli k nějakému jinému závěru, než ve kterém jsme byli v minulosti. Že dneska víme něco jinak, víme něco víc, jsme jinak laděný, než v ten moment, kdy jsme se tenkrát nějak rozhodli. Takže tam vidíme potom, že se posouváme, že rosteme, že to vidíme jinak. A vlastně na tom si můžeme říct jako, aha, takže jako dobrý, prostě jako jdu si pro to svoje, jdu si pro to, kdy ten člověk je tím člověkem ve své plnosti. Já jsem tím člověkem, kterým jsem ve své plnosti. A vlastně společně potom můžeme být my. Jenom když on je on a já jsem já, můžeme být my. A vlastně nedochází tam k tomu plynutí, nedochází tam k tomu, že vlastně se rozpustí ty hranice mezi náma. Ale je to já, je to ty a společně jsme to my. A vlastně každý zabírá to stejné množství toho svýho prostoru a vlastně dává nám
tu možnost společně tvořit to království. Jak jsem říkala v tom prvním díle, to království není jenom o tom, že je král s královnou a mají děti, ale královstvím se rozumí vlastně celý ten život, celý to, co je součástí toho života. Takže to nejsou jenom děti, a nebo nemusí to být vůbec děti, ale může to být přesně jako přátelé, rodiče, práce, vlastně všechno, co žijeme v tom životě, tak vlastně je součástí toho našeho království. A vlastně, když se ten král s královnou zachovají pořád to, že jeden pro druhého jsou na tom vrcholu, na té prioritě číslo 1, tak pak mají to království společně šťastný a stabilní. A vlastně to je to, co mě dává smysl, za čím já osobně jdu, protože nic míň mi nedává smysl se s tím druhým jakoby spojovat. A takhle je to o tom, že oni jsou oni a vlastně společně jsou silnější a tvoří neuvěřitelné věci okolo sebe. A mnohdy ty naše zranění schováváme za různé masky, za přetvářky, za úsměvy, za šaty, boty, make-upy a drahé obleky, kravaty a tak dále. A vlastně tváříme se, že jsme strašně v pohodě. Ale pokud my si dokážeme udělat tu retrospekci dovnitř sebe a dokážeme si pravdivě říct, jak my to tam s tím svým srdíčkem máme, tak nám je jasný, jakýho partnera potom můžeme a nebo nemůžeme do toho svého života přijmout nebo vůbec přitáhnout. A právě tady o těch maskách, které si nasazujeme, bych chtěla mluvit v dalším díle, protože je to to, co děláme tak strašně automaticky, že vlastně nám nedojde v tu chvíli, jak si tím můžeme právě uškodit. Takže to bude pokračování v nějakém našem dalším díle, kdy se společně zase takhle potkáme. A já jsem byla dneska v roli vypravěče, tedy pokračování naší pohádky o království, kde v hlavní roli jsme měli zdravý srdce a zraněný srdce. A vedlejšíma postavama dneska bylo vlastně to všechno, co k tomu patří, to všechno, co s tím souvisí a ten důvod, proč se vlastně spojujeme. Proč vlastně tady na tom světě jsme. Pokud vám dává smysl to, co jste tady slyšeli, budu ráda, když mi napíšete, budu ráda za sdílení. Dejte mi like, pokud chcete třeba další video, můžete mě sdílet a můžete dát odběr tady tomu kanálu. Já se budu těšit na nějaký další příběh království. Mějte se krásně, opatrujte se a jestli to své království jste ještě nedotáhli do těch naplněných srdcí, tak se vůbec nic neděje, protože my jsme tady v tom životě právě pro ty cesty a ta cesta k tomu zdravému srdci je z jednou cest a když k němu dojdeme, tak se nám otevře obrovská možnost jít po cestě, do které právě jako chceme. Takže cesty nikdy nekončí a to je na tomto úplně nejlepší tady. Mějte se.